večer, vážení televizní diváci. K nedělnímu pohodovému večeru naprosto nerozmytelně patří nedělní chvilka poezie. K dnešnímu večeru bych rád zacitoval několik řádků básnické tvorby Petra Drážníka. Dovolte, abych zacitoval úvodní slova jeho životopisu. Obecná charakteristika díla Petra Drážníka. Uměleckým jménem Peter Albin Drážník. Počátky jeho tvorby spadají do roku 1990, kdy se pokoušel prorazit do obecného podvědomí, ale bohužel jeho začátky byly těžké a neúspěšné. Během 2 let ale Peter Albin Drážník dál jenom PAN nestratil svoji naději. A nyní máte možnost nahlédnout jeho řády, jeho veršů. Jeho tvorba není zaměřena na jeden tematický celek. Ba naopak, zaměřuje se na oblasti přírodní, satirické, milostné, sexuální, politické, ale i drobné postřehy z jeho života. Nyní mi dovolte, abych přednesl několik básní. Efekt. Má to žádný efekt, ale taky defekt. A to takový, že je to celý špinavý. Nyní přírodní píseň Ropáci. Ropáci jsou zvířáci a taky kuřáci. Kouří tvrdý Sparty. Každý večer dělají párty. Pijou čistý benzín a podkousali komín, co včera spad, když ho podkousal ropák, co neměl ho rád. Havárie. Na cestě je myš. To čumíš. Ona je přejetá. Třeba vytekla. Já koukám jako puk. A ona fuk. Udělala fintu a teď je v žitu. Není trochu milostné poezie. Výkonnost. Jeden pár byl skvělej. Miloval se den celý. Večer padli mrtví. Ráno je zakopali. I to se, vážní přátelé, stává. A nyní bezejmena. Potkal jsem jí na ulici. Byla krásná. Viděl jsem jí na ulici. Měla krásné tělo a oči. Byla to štika. Od fotříka. Zoofil. Toto se týká lidí, kteří jsou také mezi námi. Šoustá někdo s ježkama a klepe přitom nožkama. Je to pěkný prase. Měl by sedět v base. A nyní trochu milostné poezie. Slunce. Podej mi svou dlaň. Bude nám tu krásně. Slunce. Ne, slunce. Nastav mi svou dlaň. Šlistí opadá. Zbyde to jen krásná zář. Slunce mé, slunce mé. Ty už zapadáš. Objevují se hvězdy. A já usínám. Možná trochu umírám. Ale myslím jen na tebe. Mé slunce. Mé slunce. Vždy ty jsi mé jediné slunce mého života.